Vybrali jsme si firmu Colora.cz z Olomouce. Od začátku na nás působila nejen dobře samotnou cenou, ale i skromným profesionálním vystupováním. Dá se říct, že jsme si padli do oka. Letos v květnu došlo na věc. Firma Colora realizovala nátěr fasády dle našeho návrhu. Součástí bylo i prvotní vyčištění od biotického napadení. Tam jsme chvilku si říkali, jestli vůbec máme dělat nátěr, protože to tak prokouklo ten dům, že jsme byli úplně překvapeni, jak perfektně to je vyčištěné a jaké barvy z toho vylezly, ale samozřejmě jsme se drželi původního konceptu, chtěli jsme to všechno designově sladit. Práce trvaly asi 10 dní a musím říct, že nejen já za výbor společenství vlastníků, ale i sousedé si velmi pochvalovali spolupráci s touto firmou. Dělala se částečně z terénní plošiny, práce se dělaly částečně pomocí horolezecké techniky, protože náš dům, jak vidíte, je umístěn ve svahu, v nerovném terénu. Horolezci, profesionální, všichni pracovníci perfektně se chovali a musím říct, že jsme mimořádně spokojení s výsledkem. Sousedé to chválí, kolem jdoucí to chválí a já můžu tuhle firmu jenom doporučit.